Čau párci, já vás vítám u novýho videa. My jsme teďko tady v Českých Budějovicích na VV Festu a tady jsem chtěl začít teda nějakou takovou sérii o tom, kde budu kecat o nějakých autech a různě ty majitelé jako svých aut budou kecat i o tom, co mají za auta, co tam je special a takhle. Takže jsem si říkal, že tenhle ten rok jsem vlastně postavil tohle auto, tak by bylo dobrý vám ho pořádně ukázat, protože to jsem vlastně v těch videích žádných neukázal. Já jsem s tím jenom jezdil a vůbec jsem vám o tom nic neřekl. Takže jedná se o Golfa 2. Je to rok 1991. Je v tom motor 1.6 BN. Má to 51 kW. A celý se to vlastně postavilo za nějaký půl rok. Stavil jsem to teda na Wörthersee. Všichni, co mě sledujete na YouTube, tak určitě víte. Asi bych začal kecat o nějakých těch věcech, co na tom jsou special. Začal bych tím, že jenom ta barva, ta už sama o sobě je speciální, je to Calypso Green a moc jich úplně tady nebylo. Takže za to jsem jako rád, že tímto auto je takový specifický, že se jen tak nevidí. A další věc je ta, jako co upoutá na tom autě asi, tak je vlastně ten front. To je z americký verze, nazývá se to Westmoreland. Co jsem si zjišťoval, tak se dělal pouhý 2 roky v Americe. Já jsem si osobně pro něj byl teda v Queensu, New Yorku. Tam jsem si ho vyzvedl, poslal jsem si ho do Česka a namontoval jsem si ho na auto. Posílal jsem si dokonce i světla americký, který mají zapuštěnou žárovku. Bohužel přežilo to cestu přes oceán a mojí garáži se mi rozbil. Jedno mi vyklouzlo prostě z ruky, takže to bylo takové moje štěstí. Těch štěstí tady s tím autem bylo víc, když jsem to třeba celý lakoval, nebo nechával jsem to lakovat, tak musel jsem to řešit dvakrát. Měli jsme zhruba nějaký 3 týdny do Wörthu, do odjezdu a bylo to úplně jako strašný ta práce, takže jsem to tam vracel, když se to celý opozdilo. Prostě jsem si s tím zažil jako dost stresu. A aby jsme se posunuli teda zase dál od toho předku, možná ještě bych zmínil blinkry zelený 50, ty jsem taky sehnal, aby to zladilo vlastně s tím zadkem. Tady na to se nekoukejte, ten se bude měnit ještě ten nárazník. Tady to nesedí, takže už mám jiný, takže ten budu měnit. Ještě tam na tom jsou nějaký resty na tom autě, ale ty budu řešit přes zimu. Tak když se posuneme dál, obejdem to tady Blend Studio. Tady mám vlastně pozičky, nedával jsem originál pozičky oranžový, protože celkově to k tomu autu vůbec nesedělo, ta oranžová, takže jsem objednával čirý a folii jsem je lehce dotmavil. Potom, když se posuneme zase dál, tak kola neboli disky, s těma jsem si taky dost užil. Já jsem měl jedny Porsche, které na to měly jít, ty leštěný. Bohužel ty mi k tomu vůbec, ale vůbec neseděly, takže jsem hledal Porsche C2. Koupil jsem jednu sadu, tam měla vlastně šířku disku vepředu 6 palců a bylo to auto moc dole, mělo to dvojrozměr, protože vzadu je osmičkový disk. To mi taky úplně jako nesedělo, takže jsem říkal týden před Wörthem, že by se mohli vlastně zkompletovat tu sadu, aby byla osmipalcová celá. Jsem objednal druhou sadu, teda ještě disků, tady z těch stejnej. Celý jsem to nastříkal sprejem, ty kola, takže jsou stříkaný sprej, ale myslím si, že výsledek je víc než dobrý. Pneumatiky na tom Falcon 195-40, myslím, že na tom je, teď si nejsem jistý, 195-40-16. Ještě teďko před srazem jsem to vlastně před dubgangem jsem to snižoval. Když vytočím to kolo, tak tady opravdu ani nestrčím prst, je to na planžetu, ale jet se s tím dá. Už jsem teda vyrval tadyhle lem na druhé straně, ale to byla moje blbost. Asi jinak Wolfsburky z americké verze, Wolfsburg Edition bílý, většinou jsou teda černý, takže tohle to byla taková taky specialita. Dával jsem vlastně GTI oplastování s lištama. Nechal jsem tady GTI značky, mám připravenou takovou special věc, že jsem chtěl Dan Hanuš Edition udělat, bohužel jsem se k tomu nedostal, takže to bych chtěl ještě dopilovat přes zimu. Zatím jsem tam, aby tady nebyla díra, tak jsem prostě zatmavil to GTI, aby to prostě nebylo, protože to není GTI, nechci z toho dělat GTIčko úplně, když ten motor tam není. A tady je vysouvací antenka. Takže už je jí dozadu. Tady na tom nic asi není.
zádu, Zender křídlo. Děkuju Svobimu, že mi ho prodal, já jsem si to tady dal do té struktury, trošku jsem ho poupravil. Pak tady jsou zelený heli. To bylo takový, jako k tomu říkám, to by sedělo úplně, takže toto auto celý obzvláštňuje. Nevím, jestli to tam zůstane na další rok, mám ještě černý heli s tracerem, takže možná to trochu obměním. Ale nebudu úplně prozrazovat, jakoby, co všechno na tom autě bude ještě jinak. Jinak koncovka výfuku, Beetle dvakrát, musí být. Jinak se přesuneme teda do interiéru, kufra vám ukazovat nebudu, to všichni víte, tam je prostě bordel teďko. Tak se přesuneme do interiéru, ne normálně, toč, vem to v celku. Otevři si dveře. Tak, já si tady sednu, takže začneme asi palubní deskou, tu jsem taky vlastně měnil za měkčenou, tady byla měkčená, ale byla celá popraskaná, takže tu jsem měnil, to mám tady od Maňase, děkuji Maňasovi, úplně krásný stav, takže tu jsem vyměnil, dával jsem taky od Maňase tady budíky s otáčkoměrem, funguje to jenom plug and play, nevím jak to bylo možný, ale prostě to funguje všechno, jenom jsem to zapojil a nazdar. Potom tady mám teda originální rádio Heidelberg z americký verze, taky s rámečkem, všechno funkční, krásně to jede. Klimatizace tady není, to jsem se taky přivez z Ameriky, dal jsem to sem, protože jediný mi svítil. Nechtěl jsem se do toho vrtat. Nějaký tlačítka, tohlensto, Votexový panel, to jsem chtěl. To prostě byla pro mě nutnost, dával jsem si sem Polo, teda Lupo, nápoják. Elektrický okna, to jsem taky dodělával. Elektrický zrcátka, taky jsem dodělával, to tady nebylo vůbec. A rádio teda hraje, já tady nemám klíčky, ale rádio funguje. Tohle jsou originální, jenom nehraje, svítí všechno, ale nehraje a vyvedl jsem si vlastně hudbu tady do kastýku, tam jsem dal tadyhle to nezhledný nový rádio, který se tady k tomu vůbec nehodilo a zavedl jsem ho takhle tady do kastýku. Jinak tady, co asi je special možná tady na tom autě, vlastně tím to bylo celý inspirovaný, tadyhle to, tak tady je podpis Jamieho Ora, musíš tady si to za to trošku sklopit na druhou stranu, no. Tak tady Worldwide Volkswagen Love, Jamie Orr. A potom tady k tomu mám ještě, jsem si vyráběl modíleček takhle. Takovýhle, no. Se mi to tady nepovedlo, ale prostě takový detail, no. A další věc, kterou jsem teda tady v tom interiéru dělal, tak bylo potahování stropnice. S tím jsem si taky teda dost užil, tady jsou nějaký fleky, koukám, to nevím, jak je možný, to jsem si všimnul až teď. A myslím si, že ve finále se to jako hodně povedlo. Když se koukne, tak to docela jako ladí k tomu tomu originálnímu tomu a hlavně se to nebude svěšovat. Takže taky za tip díky Svobimu. A potom teda interiér, ten tady byl v tom autě, ten je z edice Bistro a jsou krásný, neprosizlý, jenom jsem je vyčistil a hlavně tady nejsou nikde sedřený ty sedačky, takže krásně to jde, vlastně k té barvě, jsem za to hrozně moc rád. Teď jsme se tady akorát bavili o koberečkách, takže ty jsme taky kupovali, mají orámování šedý a to si myslím, že asi takhle všechno. Ještě Lexirock, stromeček z Vortu, no a jinak tady nic víc na tom asi k ukázání úplně není. Co myslíš, Maňasi? Já si myslím, že to je všechno. Já si taky myslím, že to je všechno. Takže tohle to byl teda start takovýhle série. Točíš dál nebo? Jo. Takže tady to byl teda takový start týhle série. Myslím si, že krásný ukončení sezóny tady s tím autem. A určitě vám představím další moje auta. Můžu vám se ještě proházet nějaký fotky, jak to vypadalo, když jsem to přivezl. Myslím si, že za půl roku se z toho stalo celkem hezký auto. A ukážeme si teda i nějaký další auta, nejenom moje, a hlavně co jsou zajímavé. Takže já se na vás těším příště, mějte se hezky, ahoj.